O působnosti fotbalistů v Lipůvce vám nabídneme souhrn jejich dosavadního působení. V prvním jarním kole soutěže mužů hrál ASK a Lipůvka doma s Ostrovem po bezbrankovém poločase 1-0. Ve druhém jarním a celkově 16. kole vyhrál ASK ve Vranově 2-3, když v poločasu byl stav jednoznačný 0-3. V 17. kole doma porazil Benešov 4-1, po poločase v remizovém podání 1-1. V 18. kole vyhráli 0-1 v Kunštátě s tamním Bčkem, po poločasu také 0-1. V 19. doma porazili Výsky 3-1, po poločase 1-0. Ve 20. kole vyhráli v Lisicích 1-2, po poločase 1-1. V 21. doma porazili rezervu Ráječka 6-0, po poločasu 4-0. Ve 22. kole prohráli ve Vavřinci 4-3 po poločase 1-0. V 23. kole doma porazili Bořitov 3-0 po poločase 1-0. V 24. zajížděli na horkou půdu do Kotvrdovic, které stejně jako Lipůvka bojovali o prvenství v tabulce. Lipůvce se však podařilo uhrát remizu 3-3 po poločase 1-1. Po tomto utkání se tak Lipůvka stala kandidátem na celkové prvenství ve třetí třídě, když další rival Vilémovice v tomto kole vyhrál 2-4 v Bořitově. Ve 25. kole svedl los do křížku Vilémovice s Kotvrdovicomi a remizoval si mi doma 1-1, zatímco Lipůvka doma vyhrála a tak si vybojovala před posledním kolem jisté první místo. Toto utkání jsme natočili celé, a jsme ho odvysílali, nebo ho lze najít na našich webových stránkách i Kotva. A pro naše komentáře o hodnocení týmu ASK ho používáme v obraze také. V posledním utkání, které nemohlo nic na prvním místě změnit, ale ani to neuspokojilo, tým ASK vyhrál ve Velkých Opatovicích 1-3 po poločasu 0-1. Ovšem do okresního přeboru v OKS Blansko postupují ze třetí třídy dva týmy, takže ve hře o druhého postupujícího Lipůvce byl veden souboj na dálku. Kotvrdovice sice doma porazili Ostrov 2-0, ale Vilémovice vyhráli na hřišti soupeře, kterého sledujete na našem videozáznamu při souboji s Lipůvkou také. A tak skončili na druhém místě. Lipůvka nakonec soutěž vyhrála se ziskem 58 bodů a 5-bodovým náskokem na druhé Vilémovice.